Za pár hodin hraje Česká republika se Švédskem a nevím jak vy, ale já na hokej absolutně ujíždím. Možná to mě bláznuje, ale můj dář je zkrátka v tuhle dobu zahlcený každým zápasem, který se na mistrovství hraje. No a dnešní zápas se Švédskem mě inspiroval k tomuhle z tomu make-upu. Vím, že to zní divně, samozřejmě, že fandím naší reprezentaci. Ale úplnou náhodou se mluvilo to, že mám její barvy na nehtech a momentálně ji na sobě, tak k tomu asi přihodíme oči. Nevím jak vy, ale já dnešek strávím s kamarádama, grilováním a koukáním na hokej. Určitě na sobě nebudu chtít mít tunu make-upu, takže se z toho pokusím nějak lehce elegantně vyblíct. Začnu make-upem, já na dnešek zvolím nějaký, který je lehký, ale přece jenom vydrží. Samozřejmě, že použiju i korektor. A pleť zapudruju. A teď hurá na oči, nebude to vážně nic těžkého ani složitýho. Takže vemte primer a potom přes něj dejte bílou tušku. Teď si vezmu zářivě žlutý stíny, i když je pravda, že u tohohle kroku se necítím moc jako vlastenec. No a protože žlutá na očích nepůsobí vážně moc přirozeně, ztratíme ji trošku hnědý. No a teď přijde ta sranda, vemte modré linky a orámujte s nimi oko. A teď už oči jenom zakončíme řasinkou. Já jako tvářenku zvolím moji oblíbenou Dallas. No a obličeje ještě přestříkám fixačním sprejem, aby mi vydržel ten make-up krásně celý večer. No a to je všechno. Já doufám, že dneska kluci vyhrajou a nezapomeňte, dneska večer má být ten největší měsíc za nevím kolik posledních x let. Tak určitě koukejte na oblohu, i když jak to koukám, je tam pekelně zataženo.